Dnes vám povím, moji milí a drazí vážení přátelé, co mě vyrazilo dech. Jste na vlnách kanálu Plesk, od mikrofonu vás všechny ve spolně zdraví Vladimír Franta. Tak tedy, v Kanadě je možné změnit si genderovou identitu na klinice a to za státní peníze. Lze číst na portálu TransHealthcare. Ještě zajímavější však titulek portálu Now Toronto, kde se doslova píše, cituji, kanaděné mají smíšené názory na to, že vláda financuje až 75 000 dolary procedury potvr... utvrzující pohlaví federálních zaměstnanců. Konec citátu. Kdybychom to řekli pěkně česky, nebo hezky pěkně česky, jsou to dotace na chirurgickou nevratnou transformaci pohlaví. Čiliž neboliž toť ta samá Kanada, kde už asi 6 let, je legální asistované ukončení života. Vys je rozhlas 2017, tam jsem se o tom poprvé dozvěděl. Čili eh, pro toto asistované ukončení mají v Kanadě až pět odborných výrazů, znamenajících víceméně totéž. VIS portál LSM Insurance. Tento portál odpovídá i na otázku, zda v tomto případě je procedura také hrazena pojišťovnou. Pak tedy věsme, že je, respektive za předpokladu, že jsou dodrženy lékařské a právní podmínky. V ostatních případech také ano, ovšem přeskoumává se a cynik by zde řekl likvidátorem pojistné události, délka uzavřeného pojištění a jestli pojištěný před podpisem nezatajil duševní chorobu. Roli také hraje těch pět slovíček pro tuto ehm proceduru, kteráž to definují, ta slovíčka, aktivní či pasivní roli lékaře, jak to tedy já osobně jsem pochopil. Prostě v některých případech pojišťovna bude umět použít nejspíše i formulku o výluce pro takovouto pojistnou událost, která ale nikdy nebude definována zatím přímo jako eutanázie, jen tak mimochodem. A teď malý editorský střih. Vzpomínáte na všechna ta konta, na která si u nás lidé sami vybírali peníze, vys konto Míša třeba a viz akvizice Lexelova Gamanože nemocnicí na Homolce. Byla to největší charitativní sbírka v novodobém Československu tenkrát, organizovaná na dací Charty 77 a výborem dobré vůle Olgy Havlové v letech 1991 až 1992. Myslím, že tato sbírka zasluhuje označení národ sobě. Pokud jde o zdraví lidí všeobecně, proč toto nemůže zaplatit stát? Speciálně toto. Ptám se já a rád bych znal odpověď, co je tak důležitějšího, asi. Nebylo by lepší podporovat zdravého ducha ve zdravém těle přímo státem? Osobně věřím, že takováto politika státu by byla zcela návratná dlouhodobě. Takže by nakonec kvůli tomu ani netratil ten stát. No a co vy si myslíte, přátelé? Díky, že sledujete kanál Plesk a pokud si myslíte, že jde-li o druhou v pořadí zmíněnou problematiku, že totok možné jen v Kanadě, pak vězte, že i v Evropě, například ve Švýcarsku, Nizozemí, Belgii či Lucembursku. Mějte se fajn.